Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Tome, vítej opět u nás ve studiu, protože sedí tady u mě vedle u mikrofonu. Je to vždycky lepší, takže vítej a přeju ti dobrý večer. A děkuji, že jsi přijel. Děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Jsem rád, že můžu být takto zase s vámi. Já bych v první řadě se pustil do té tvé politické práce, a to v zastupitelstvu v té Bílině, protože já to vnímám jako úspěch, když jste byli zvolení a tak osobně. Tak jak to tam v tom zastupitelstvu vypadá? Jak tam bojuješ? Zůstal jsem opoziční zastupitel, tak s tím jsem i celkem počítal, když jsme se dostali do zastupitelstva. Tam je ten poměr vlastně 16:13 ve prospěch stávající koalice, která tam je už druhé volební období. A je tam volební koalice, vedoucí koalice ve složení ANO, ODS a TOP 09 a nezávislí pod názvem Moje Bílina. Takže tato koalice už je tam právě druhé volební období a my celkem v opozici spolupracujeme, myslím si, že slušně, je tam SPD s 5 mandáty, pak jsou tam bílinští sociální demokraté, pak jsme tam my, pak tam mají komunisté 2 mandáty a jeden mají svobodní a nezávislí, takže celkem tam si myslím, že jsme si jako celkem lidsky sedli. Samozřejmě jsem jim tam trošku narušil plány, protože paní starostka ještě několik dnů před komunálními volbami říkala, že Vandas tam nemá šanci v Bílině a že Bílina určitě nebude jeho úspěchem a podobně. Potom samozřejmě to dopadlo jinak, než si oni přáli, ale já jsem se zapojil do té klasické činnosti zastupitele, to znamená, že jsem v bezpečnostní komisi, která mě samozřejmě hlavně zajímala, jsem v dopravní komisi a jsem ještě ve finančním výboru, takže té práce se samozřejmě snažím naplno věnovat, to musím říci, že jsem nechyběl na žádném zasedání zastupitelstva, ani na žádném zasedání komise nebo výboru, jsem tam opravdu na každé zasedání a snažíme se tam prostě komunikovat a předkládat nějaké návrhy. Naposledy už řeším od prosince a dával jsem návrh na sundání ukrajinské vlajky z budovy radnice. Neprošlo to teďko na únorovém zasedání, zamítli to, tak to tam dám teďko znova v dubnu, protože já si skutečně myslím, že jako všeho s mírou a už to stačilo, jako kdo chtěl, tak vyjádřil solidaritu a já jsem argumentoval slovy, jestli pak jste tady měli vlajku Jugoslávie, když se bombardovala Jugoslávie a byli tam nevinní civilisté a bylo tam nesmírné utrpení nevinných lidí, kde pak jste měli vlajku, já nevím, Afghánistánu nebo Sýrie, teda když tam byla takováhle válka a zabíjeli tam civilisty, nikde nic, najednou je tam ukrajinská vlajka a já říkám, tak když ten konflikt tam bude ještě trvat rok, dva, tři, tak budeme mít 3 roky na radnici ukrajinskou vlajku, to je přece nesmysl. No takže to je jenom takový střípek z té činnosti, jinak se snažím samozřejmě získávat informace z toho města, co by se dalo zlepšit a určitě si sbírám takové ty poznatky z toho, abych je mohl potom v budoucnu využít, protože už se mě ptali, je to teda ještě dlouho, do dalších voleb, ale už jsem mě ptal, jestli ho dám kandidovat znovu za 4 roky, tak jsem zatím říkal, že ano, pokud zdraví dovolí a budu tady v pořádku, tak samozřejmě bych chtěl určitě tu práci tam dělat z jiné pozice a chtěli bychom být určitě za to další volební období ve vedení města. Z tohohle mi vychází, z toho, co jsi tady povídal, jeden fakt a potvrzuje slova Tomia Okamury. Tomio totiž tvrdí, že TOP 09, ODS a ANO je jedna parta. Že se ANO a Andrej Babiš hlásí jako k opozici, ale ve skutečnosti na mnoha městech, obcích, ale i krajích tvoří koalice právě tito straníci. A ty jsi mi to potvrdil. Určitě. V Bílině to je už druhé volební období právě. A mimochodem ANO už tam vládne 3. volební období, protože oni vládli ještě v jiné koalici už právě v tom roce, tuším, 2014 nebo od roku 2014. Mm-hmm. Takže tak to, co říkáš, tak určitě platí na
Bílinu a tam to takto funguje, že ta koalice tam, tam prostě je a nevím, jako připadá mi, víš co, tam se hlavně v těch komunálních volbách bohužel projevil, když to řeknu, ten celorepublikový faktor Babiš v těch komunálních, protože tam skutečně lidé nadávali na vedení města, nadávali, kam až to nechali dojít, jaká je tam situace špatná, bezpečnostní, že se nic neděje, nic se neřeší, prostě jsou tam zanedbané prostě budovy, je to prostě fakt, který nelze popřít a najednou jdou komunální volby a oni získají o dva mandáty víc, než měli doposud. Takže prostě a jenom díky tomu, že se tam projevil podle mě jednoznačně ten faktor Babiš. Protože jinak, kdyby se tam neprojevil, tak by v životě to ANO v Bílině nemohlo získat takovouto pozici právě po tom čtyřletém období, které tam vládly. Ale oni toho Babiše volili na protest. Samozřejmě, ano. Tomáši, přejdeme teďka z Bíliny na Slovensko. Ano. Já jsem tady měl v úterý bývalého poslance Petra Marčeka, který organizoval několik demonstrací a on se zmiňoval, že tam se spolu hovořili. Ano, je to pravda. Ale on tady řekl jeden, já bych to rád slyšel od tebe, protože ty máš úzké svatby vztahy s Marianem Kotlebou a on právě říkal, že, a pro mě to bylo novum, že ti poslanci, kteří odešli po tom útoku establishmentu, tedy systému proti Kotlebovi z té strany SNLS, tak že to v podstatě jsou zrádci a že ta jejich strana Republika není vlastenecká. Jak to vnímáš ty? No tak nepochybně to, že zradili Mariana Kotlebu, tak to je prostě fakt. Oni se dostali, když to řeknu, po jeho zádech do politiky. Příklad Milana Mazurka, toho znáš, poslance, který byl v tom minulém období odsouzen taky k pokutě ztrátě poslaneckého mandátu. Sám Milan Mazurek před dalšími parlamentními volbami chodil za Marianem Kotlebou, prosil ho, ať ho dá na kandidátku, aby mohl kandidovat. Marian Kotleba mu to slíbil. Vyčlenili dokonce na jeho podporu z celkového objemu billboardů, které měli po celém Slovensku, tak 1/3 byla podpora právě Milana Mazurka. Takže skutečně ta podpora byla veliká. To bez pochyby každý, kdo tam byl v té době, tak určitě dosvědčí. No a povedlo se, že Milan Mazurek se dostal z posledního místa právě díky preferenčním hlasům a díky té podpoře Mariana Kotleby, tak se dostal znovu do parlamentu, do Slovenské národní rady. No a bohužel dopadlo to tak, že nakonec vlastně on spolu s dalšími Milanem Uhríkem a tuším, nějak tak. Takže vlastně zradili Mariana Kotlebu a když už jsem hovořil o tom Milanovi Mazurkovi, tak to mělo ještě takovou tu dohru, protože Marian Kotleba byl odsouzen za ty charitativní šeky a tudíž přišel o poslanecký mandát. A ten Milan Mazurek nebyl ani schopen mu třeba napsat podporující SMS jako drž se nebo prostě nějakou podporu, něco. Nic, úplně ticho po pěšině a to je něco, co já prostě nedokážu pochopit. Jako jo, můžeš se s někým rozejít normálně, můžeš mít třeba jiný názor. Můžeš prostě se, nikde není psáno, že spolu potáhnete v jedné stranické prostě kocápce pořád jedním směrem. To se může stát, můžeš se názorově odlišit, ale vždycky by to mělo zůstat v nějaké férové rovině. Bohužel, tady to ve férové rovině nezůstalo. Kotleba vlastně zůstal s těmi věrnými skutečnými vlastenci a spolupracuje s dalšími stranami, má snahu spolupracovat právě i, jak si zmínil toho pana Marčeka, ten pořádal tu demonstraci 17. listopadu v Bratislavě, na které jsem také vystupoval s Marianem Kotlebou, takže tam jsme se poznali a myslím si, že to bylo docela zajímavé setkání.
Republika, ta nová strana, která se teda tváří vlastenecky, no tak ta spolupracuje hlavně se Smerem, že jo, s Robertem Ficem, a podle mě ještě určitě není vyloučená ani spolupráce s Pellegriniho Hlasem, takže jestli se takto už rodí, když to řeknu, nová vládní koalice, tak i to všechno se může stát. Teď je otázka, jaké budou ty volební priority nebo vládní priority, pokud by se jim to povedlo a dali to dohromady, protože oni samozřejmě vystupují kriticky proti Evropské unii a proti NATO a tak dále, ale zase je tam to ale. Vždycky to znáš, že když potom ten člověk třeba nebo ta strana uspěje a má dojít k nějakým konkrétním razantním změnám nebo k názorovým obratům či právě třeba Evropské unii, tak se nakonec nestane nic. Teď to známe i u nás domácí scény. Andrej Babiš vždycky před volbami hlavně halasně brojil proti Evropské unii a že si Čechy nedáme vzít a že nebudeme se podvolovat diktátu. No jo, ale ono je to těžké, když si jako zároveň jeden z největších podnikatelů závislý na dotacích z Evropské unie, tak těžko může skutečně tu politiku myslet vážně. To prostě. Nehledě na to, že tady to, co říká SPD už dlouhodobě, že, a to si nepřiznívám políčku SPD, ale to je faktum, že u nás 60 až 70% veškerých zákonů, které přijímá parlament, tak přijímutý být musí podle nařízení k Evropské komise, což je zakotvené v námi podepsané Lisabonské smlouvě. A to je přesně ono. Víš co, my něco, nebo my, no naši, takzvaně vládnoucí politici, naši v úvozovkách, protože to, prostě to kolikrát mi hlava nebere, co můžou naši politici podepsat. Já říkám jejich politici. Jejich politici, bruselští politici. Ano, oni něco podepíší, oni něco vlastně přijmou a pak se někteří z nich, no někteří ne, ty to berou s radostí, ale někteří se pak diví, jak je to možné, co ten Brusel zase si vymýšlí a co po nás chce a další nařízení a další kvóty, teď zase vymýšlejí to zateplování těch budov. Ano. To jsou další prostě nesmyslné věci. Já když to okomentuji na sociálních sítích, tak někteří chytrolíni mi tam píší, no vždyť je to dobře, že ty budovy budou zateplené a že budou jako lepší ekologicky a jen tam odpovídám, a vy jim to zaplatíte těm dědečkám, babičkům, babičkám, vy jim to zaplatíte ty náklady, protože to jim nikdo neproplatí, žádné zateplování budov. Stejně tak prostě jsou nesmyslné ty věci, které se nyní dějí ohledně spalovacích motorů, automobilů. Vždyť to jde prostě zu grund celá Evropa a Brusel se neustále vlastně zaklíná ekologií a já nevím, bezemisní stopou a já nevím čím vším, ale vždyť přece ten produkt té Evropské unie je tak celosvětově nízký. Asi 7%. V souvislosti s tím, když srovnáš, co je Amerika, Asie, Čína, Afrika, tak přece to je prostě tak mizivý dopad na tu ekologii, že my se prostě střílíme do vlastních nohou, my schválně jdeme cestou schudnutí. Sebezničení. A víš co, dneska, když řekneš, co je cílem té Evropské unie? Co je cílem vůbec té politiky? No cílem je vytvořit z lidí novodobé otroky, kteří budou poslušní, kteří budou plnit prostě nařízení svých pánů a kteří se nebudou proti ničemu vzpouzet. Proto je důležitá likvidace střední třídy. Proto je důležitá likvidace soukromého vlastnictví. Proto je potřeba zlikvidovat všechny, kteří jsou schopni něčeho dosáhnout, kteří jsou schopni samostatně a logicky myslet, kteří jsou schopni třeba dosahovat pozitivních změn ve společnosti. A proto je takový tlak proti opozičním politikům, myslím ale skutečně opozičním, proto jsou odsuzováni lidé za názory, za vysílání ve svobodném rádiu, za diskuzní pořady, za projevy na náměstích. Proto ten režim s přibývajícím časem utahuje ty šrouby čím dál tím víc, protože se snaží ty poslední, když to řeknu, známky odporu zlikvidovat, aby se jim náhodou ten odpor nerozrostl do něčeho většího, co by je smetlo.
Ano, ono, oni v podstatě Evropská unie naplňuje teze nového světového řádu. Přesně tak. Já jsem o tom měl před 8 nebo 9 lety pořad, kde jsem to 2 pořady to byly, protože to bylo obsáhlé. Protože jejich cílem toho nového světového řádu je za prvé depopulace země na tu zlatou miliardu. Ano. A přitomž zemřeli John D. Rockefeller, který se chtěl dožít 130 let a při 6. transplantaci dětského srdce, tak zemřel ve 103 letech, tak ten dokonce tvrdil, že by stačilo 0,5 miliardy od roku, tak cílem Evropské unie je právě naplnit ty teze. A tady mají za úkol vytvořit euroobčana, který nebude mít ani ponětí o nějaké národní cti, který nebude mít ponětí o historii své vlastní země, ano. A který bude poslušně plnit rozkazy a užívat si těch radůstek, které oni mu nabídnou. Které mu umožní. Ano. A ono to také jde ruku v ruce s tím, jak se vlastně zhoršuje, když to řeknu, kvalita vzdělávání. To je prostě ruku v ruce s tím, protože teď se dočteš, že se mají rušit známky pro ty nejmenší děti, aby se náhodou nestresovali. Za rok, za dva se dočteme, že se budou rušit známky úplně podle mě na základních školách, aby se náhodou ty děti taky nestresovali. Pak se zruší třeba přijímací zkoušky, aby prostě se lidi ty děti nestresovali nějakými zkouškami, a kdo půjde na nějakou školu, tak ho tam vezmou a hotovo. Stejně se tam učí různé humanitní obory, které vlastně jsou pro společnost prakticky bezvýznamné. Takže, jak já říkám, cílem vzdělávání není vytvářet toho člověka, toho človíčka, umožnit mu růst vědomostní, takový, aby z něj byl sebevědomý, zdravý člověk s rozumnými názory, ale prostě vytvořit z něj opravdu novodobého otroka, který nebude přemýšlet, který se bude radovat nad nějakými těmi blbůstky, jak říkáme, kterému režim umožní, a který nebude dělat problémy. Ano. Protože oni nepotřebují, aby lidé jim dělali problémy. Proto se hovoří o tom, že a už se to opravdu objevuje v různých vládních dokumentech o tom, že je potřeba zlikvidovat soukromé vlastnictví bytů, domů, automobilů, všeho. Oni nechtějí, aby lidé něco vlastnili, aby měli minimum. Proto se hovoří o rušení plateb hotovosti, přenešení všechno jenom na bezhotovostní styk. Takže to je prostě krok za krokem, který se děje. Kdybys to říkal před ještě 5 lety, tak by si ťukali lidé na čelo mnozí, a dneska samozřejmě už vidí, ten, kdo chce, tak vidí. Ano. Kdo nechce, nevidí, logicky, protože si to nechce přiznat, a mnozí lidé si nechtějí přiznat, že se třeba zmýlili v něčem, že si něčemu věřil a najednou si se zmýlil a je to prostě celé špatně. Takže kdo chce, tak vidí, dává si ty střípky dohromady jako mozaiku, staví si to tak, no ale kdo nechce, no tak neuvidí nikdy. Radši se přizpůsobí a bude v té šedé zóně a bude poslušně propouvat prostě bez problémů a nebude dělat žádné prostě virvály, nebude se ozývat, nebude protestovat. Pokud se dneska bavíme o tom, že to připomíná 50. léta, protože historie se opakuje, jak je známo, no tak samozřejmě, že to připomíná, a ono to může nastat. Tenkrát v 50. letech, ty jsi větší pamětník než já o něco, tak tenkrát v 50. letech jako taky sedláci nevěřili, že jim můžou sebrat majetky, že si půjdou s taškou do dolů, nebo že jim přidělejí nějaký byt jednopokojový s dalšími rodinami a že budou někde bydlet a dělat někde na šachtě. A najednou ze dne na den přišli o všechno. Všechno jim sebrali. A to může, pokud se my tomu nepostavíme, a pokud si budeme říkat, ale ono to nehrozí a nic se neděje a pořád je to dobré a to by si přece nedovolili. To přece není možné. Oni si dovolí všechno. Ale přesně tak. A oni zkoušejí, co si mohou dovolit, a oni si to otestovali za toho covidu. Ano. Vždyť to bylo přesně, to byla zkušební laboratoř, co si lidé nechají líbit. Já
pořád říkám, že člověk má krátkou paměť, ale vždyť to přece není zase tak dlouho, když jsme nesměli cestovat z okresu do okresu, když nás nutili, abychom se povinně bodali nevyzkoušenou sračkou, když nás nutili, abychom nosili roušky všude možně a mlátili ty, kdo jim ano, to odmítali, ano, protože to bylo zdraví škodlivé. Prostě ta policejní brutalita proti těm lidem, kteří to nechtěli, a to přece není tak dávno. To není tak daleko. A my, když jsme se bavili v prezidentských volbách, že jo, prostě rozebírali jsme prezidentské volby, tak prostě já jsem říkal jednoznačně, já nemůžu podpořit prostě Andreje Babiše, protože on se neomluvil za to, co dělala jeho vláda. On nepřiznal to pochybení, tu vlastně odpovědnost, kterou měl co by premiér, protože on se schovával neustále za odborníky. To odborníci nařizovali, to odborníci chtěli. Ano, jo, to tak, ale, vysvětloval. Ale přece k sakru, vždyť jsi premiér, ty máš odpovědnost, a jestli je někdo odborník, jako byli ty pošuci, co vylezli Flégr a Spol, kteří vyhrožovali na ulicích zmrazáky a podobně, když to bylo šíření poplašných zpráv? Jak to, že dneska ty lidé nejsou souzeni? Jak to, že nejsou hnáni k odpovědnosti ty, kteří se napakovali neskutečným způsobem na rouškách, respirátorech, kteří prostě nutili pod záminkou falešných zpráv lidi k očkování, vymýšleli se různé soutěže, že nech se bodnout na hlavním nádraží, tamhle někde v čekárně nějakou srajdou, která má životnost 2 měsíce, dostaneš tenisky nebo něco podobného. Vždyť to přece byly zrůdnosti, co se tady děli, a jak říkám, není to přece tak dlouho. A to je to, co oni si vyzkoušeli jako opravdovou laboratoř, co si lidé nechají líbit. Vždyť já dneska vidím ještě tuhle, já nevím, kdy to bylo, 3 týdny nazpět, jsem viděl člověka, jel sám v autě a měl roušku. Ještě pořád jako vidíš jako ty dozvuky samozřejmě toho, co se dělo. Ano, lidi jsou někteří zblblí. No, já mám svého praktického lékaře už 40 let, je to kamarád. On teď šel do důchodu a prodal svoji praxi nějakému velkému lékařskému konzorciu. A to na tu ordinaci, on nás prodal, teda to se tak běžně dělá i s pacienty. Ano. A on to prodal nějaké mladé holce, ale protože měl spoustu svých kamarádů známých, tak se nechal zaměstnat na částečný úvazek a je tam jednou za týden. Ano. A já jsem to netušil a jel jsem si tam pro papír na ježdění. Já tam vejdu do té čekárny, kde on je velice oblíbený, ten doktor, ano, kde většinou bylo hodně lidí a tam nikdo. Tak mě to zarazilo, tak jsem tam a nikdo nevycházel, tak jsem tam zaťukal, jestli se vůbec ordinuje. No a vyšla ta známá sestra a říká, že ordinuje, tak jdu dál. Tam se dělá nějaká mladá holka. Ale co mě zarazilo, proč o tom mluvím, Tomáši? Tam bylo napsáno na dveřích, Michal, teda ten doktor, odmítá nosit roušky i u covidu, a nenosil je, ano, odmítl jako lékař očkovat, ano, byl tam na dveřích, v této ordinaci se neočkuje proti covidu. A tahle ta nová zaměstnankyně, ta holka, která o životě ví kulovaný, tak ta tam dala napsat na tu dveře cedulku, a to mě mělo varovat. Při nachlazení pouze dovolen vstup v rouškách. Ano. A já, když jsem tam do té ordinace přišel, tak ona říká, vy nemáte, máte celou roušku? Já říkám, no nemám. A nejste nachlazen? Já říkám, prosím vás, kdybych byl nachlazený, tak si to stejně nevemu. No totální nesmysl. Jo? Takže to bylo i na těch doktorech. Přesně tak. A taky to bylo vidět, že já jsem potom samozřejmě šel, se objednával k tomu svýmu doktoru, než jsem si mu zavolal, a tam je to vždycky narvané. Protože k týhle tý krávě, když to tak musím říct, nikdo nechce chodit. No, protože je to o přístupu. No jistě, ona mi řekla, že mi nedá ten papír na to ježdění toho auta, a já idiot jsem měl být ticho. Protože
musím jít nejdřív na prevenci, na kolonoskopii a takovýhle krávoviny všechny. Já jsem se odtamtud sebral a utekl jsem, protože jsem říkal, já se s ní nemůžu bavit, no, abych ji nenafackoval, jo. Ale to byla vina, Tomáši, ten COVID, byla i vina nikoli v takovejhlech doktorů, kteří by měli tohle říkat, jako je ten můj ano. praktický, ale těch aktivních bebců. Ano. Ale říkám, víš co, přesně tam si oni vyzkoušeli, co se lidé nechají líbit. Všechno si nechají. Jo, a bylo to vidět, že opravdu ti lidé prostě skutečně drtivá většina si nechá vnutit něco, co by si předtím vnutit prostě ani by je nepomyslel, že by jim někdo bude zakazovat jezdit na chalupu z okresu na okres, že by jim někdo zakazoval prostě návštěvu příbuzných, kamarádů, že by zdraví lidé, kteří nebyli očkovaní, ale zdraví lidé nemohli na kafe, nemohli do hospody, nemohli do kina, do divadla, no prostě neskutečné věci, a já říkám, že za to by měli být ti iniciátoři, kteří toto prováděli a kteří toto schvalovali, tak ty by měli mít postavení před soud. A ne my. Ano, my jsme nic neprovedli. Jinak, co se týče toho covidu, Tomáši, tak my, když jsme šli do nějakého nakoupit do těch supermarketů, tak tam byly ochránky, takový ty gorily. Ano. Jo, a my to nenosili a oni nás tam nepustili. No takže jsme si ty roušky dali pod nos, ale jakmile jsme přešli přes ně, no tak jsem si stáhnul na bradu, protože jsem se v tom dusil. Ano. Jo, no ale byl to nesmysl, no. A lidi na to skočili. No, ale tím, já říkám, je to, víš co, přesnej obrázek toho, co se vlastně děje v posledních, já nevím, 3 letech a jakým způsobem si vlastně ten režim a vůbec ten celý nový světový řád vyzkoušel, co jsou schopni lidé si nechat prostě líbit. A já se obávám, že to nebylo naposled. Ne. To může přijít prostě kdykoliv, cokoliv, něco už jiného. Už je Bill Gates, že tady bude další nějaká pandemie. Teďka se snaží zničit chovy zvířat. Už se vybili krávy nebo šílených kráv. Ano. Pak vybili ovce. Tady u nás vlastně vybili jeden největší chovů, že jo, který byl někde na Plzeňsku, tuším, že to bylo. Skutečně úplně něco neuvěřitelného, prostě co se děje. Teďka vybili ohromný tisícový ty farmy se slepicema, vajíčka vylítly o 1200%. Jo, já čekám, že letošním roce přijde mixomatóza a budou se muset vybít domácí chovy králíků. A pak se zakáže chovat domácí zvířectvo, ano. Protože samozřejmě tím by se mohlo dojít k znovu zahájení nějaké epidemie, ohniska, nákazy, já nevím, toho či onoho viru. Prostě pod jakoukoliv záminkou se toto bude chtít prostě zakázat. A zakázovou, už teďka tady byly snahy Monsanta, zakazovat pěstovací rostliny normální, negeneticky upravené, které vyrábějí, které vyprodukují semínka schopná vyklíčení. No. Jo, takže aby si ani nemohli nic vypěstovat té potravinám. Je to, a do toho, jsem tohleto, Tomáši, před 8 lety v tom říkal, protože to bylo naplánované, spomínám se to jim řádu, když jsem to čet, tak tehdy mi psali posluchači, že jsem blázen, že bych se měl léčit, jo, a že věřím každý kravině, že to je nesmysl. No, a dneska, ale podívej, je to fakt. A dneska jim Evropská unie doporučuje, aby jedli červy. No. Jo, místo masa, že máme jíst nějaký sarančata, červy a prostě další a další nesmysly. Ano, protože to jsem zase četl článek, že v tom je chitin. No. Ten se neodbourává u těla, na rozdíl od ptáků, který to umí odbourat. A je to karcinom. To znamená, že to je zase udělané, aby lidi kapali. Jo, je to hrozný. Ale jdeme od toho covidu, který byl strašlivý. Ty jsi byl 11. března na demonstraci. Ano, byl jsem se tam podívat, ano. A já jsem na to koukal jenom ze začátku, na celou jsem nekoukal.
ale ty jsi tam nevystupoval. Ne, já jsem tam nevystupoval, tak já jsem nebyl pozván jako řečník. Já, víš co, já respektuji to, že když si někdo organizuje akci svoji, tak ať si pozve, koho chce. Samozřejmě já jsem pozván nebyl, tak jsem to vzal jako skutečnost. Vystupoval jsem předtím v lednu na akci na Václavském náměstí, kde jsem měl zdravici, ale teďkon 11. března ne. Nicméně my jsme tam šli podpořit tu akci hlavně kvůli těm nespokojeným lidem. Ano, ano. To bylo pro mě důležité a neřešil jsem skutečně, kdo to organizoval, co, proč, jak, prostě to mě nezajímalo, ale opravdu spíš to byla podpora těm lidem, že jsme se tam sešli na tom Václavském náměstí, abychom ukázali, že ta situace v naší společnosti opravdu není jednoduchá a že těch problémů máme opravdu více než dost. A to, že nakonec to vygradovalo v to, že média se opět snažila jako již tradičně tu akci schodit. Nejdřív, že tam prakticky nikdo nebyl a že bylo poloprázdné Václavské náměstí. Určitě takže, 500 000 lidí tam bylo. Takže sfanatizovaný DAF chtěl dobít Národní muzeum jako v Americe ten Kapitol a že stejná lůza útočila prostě na bezbrané policisty a tak dále. Víš co, to jsou takové ty přesné historky, které ti oživí tu prostě souvislost v 80. letech, když se mluvilo o demonstracích, Palakův týden, ty to znáš, tobě to nemusím asi vyprávět. Já tam byl. Samozřejmě já ne, teda. ale vždyť přece, když si vyhledáš ty materiály, tak co psal tehdejší tisk? Útočili tam protisocialističtí živly, zkrachovalci, zaprodanci, imperializu. Lasatci. Ano, prostě všechno toto se objevovalo, no a teď je to naprosto stejné. Je. Teď se sejdou nespokojení lidé na Václavském náměstí, kteří mají skutečně dost vládnutí té fialové gaunerské bandy a upozorňují na ty problémy, které se dějí, zdražování energií, zvyšování těch nákladů na živobytí, podpora cizích na úkor vlastních. To si myslím, že je naprosto, naprosto stěžejní věc. No a co, jak zareagují novináři, jak zareagují média? No, skutečně tak, že řeknou, že tam byli ruští kolaboranti, Putinovi agenti a že to bylo proruské a podobně, ale co je pro ruského pro Boha na tom chtít, aby se vláda chovala ke svým lidem slušně, aby nezneužívala peníze daňových poplatníků na nesmyslné věci, aby zastavila to neskutečné zdražování v rámci pravomocí, které vláda má. Co je na tom pro Boha pro ruského? To je přece legitimní požadavek nespokojených občanů, kteří vidí, že jdeme od 10 k 5, že se blížíme k jakési černé díře, do které všichni prostě spadneme. Já nepochopím to, proč se tady financuje válka na Ukrajině, proč my tam posíláme zbraně za miliardy, proč my dáváme miliardy na migranty, proč my to financujeme v době, kdy nemáme peníze pro vlastní občany, kdy se šetří na valorizaci důchodů, kdy se prostě osekávají podpory jako stavebnímu spoření, kdy se hledají další možnosti, jak zvýšit daně, například daň z nemovitosti. To jsem dneska zrovna komentoval na sociálních sítích. Vždyť to je pro Boha obyčejná zlodějna. Ti lidé, co si koupili ty nemovitosti, jako postavili si byty, chalupy, chaty, vždyť ty si to lidé postavili za již jednou zdaněné peníze. Proč bys měli platit zase dvojnásobek? Nyní jenom proto, že ta původní část půjde jako vždycky do rozpočtu obcí a měst a to navýšení, které by mělo být jednou tolik, tak by mělo jít do státní kasy. Ano, ano. Tak to je přece úplně nesmyslné, když... Nemravný a zrůdný. A když vidíš, kolik peněz teče úplně někam jinam. ČES vydělal za loňský rok přes 80 miliard korun. Z toho stát jako většinový akcionář dostane nějakých 45-50 miliard. To dostane stát. Tak pro Boha, kam ty peníze půjdou zase? A premiér Fiala ti řekne, to bude potřeba navýšit náklady na obranu, no, takže zase plánují, že to utopí někde v nějakých nesmyslných vojenských zakázkách. No ne nesmyslných, naprosto zbytečných. Budeme kupovat za 100 miliard nové letadla,
když nám Švédové nabízeli za výhodných podmínek ty Gripeny, které jsou na obranu lepší než celý ty F-30. Takže tady prostě to je ten zásadní problém, proti čemu dneska lidé protestují. No, no. Proč jdou na náměstí? Proč jsou tam opravdu v 10 000? A proč ten nespokojený odpor narůstá? Bohužel je smutné to, že prostě tady v České republice nedokáží plnit zásadní roli odbory. Odbory jsou podle mě politicky paralyzované. Už od dob 90. ještě za Falbra, Štěcha prostě a dalších odborářských bosů, kteří si z toho udělali výnosný biznis. A dneska odbory nejsou schopny k nějaké razantní akci proti vládě. Protože já si myslím, že skutečně musí všechny zaměstnance štvát to, když vidí, že tady vláda utrácí peníze všude možně, ale na ty zásadní věci, jako je podpora důchodců, podpora mladých rodin s dětmi, podpora bydlení, tak na tu peníze nemá a hledá, jak naopak ty lidi ještě víc a víc oškubat. No, tak ono, tohle to zase staří latiníci říkají nihil novi sub sole, nihil novum teda sub sole, nic nového pod sluncem. Tohle to přesně bylo ve 30. letech, kdy začala krize po tom velkém černým pátku, ano, ve Spojených státech, kdy ti majitelé těch fabrik, ti kapitalisti, oligarchové, uplatili ty odborářské vůdce, od té doby se tomu říkalo odborářský boss. Ano. A ty v podstatě paralyzovali. Vedli ty dělníky k tomu, aby neprotestovali. Ano, jo? Ano. Paralyzovali. Ano, ano. U nás poslední, kdo se bral z nás, tak byl Falber, protože za něj si myslím, že byla ta veliká... To byla ta velká 100 000 demonstrace, to byl nějaký rok, tuším, 96-97. Tak. On potom díky tomu se dostal do Evropského parlamentu a tím to skončilo, protože ano, jak Štěch, tak i ty další, to už byli politici, kteří na dělníky a na odbory kašlali. No a teď, Tomáši, vysvětli mi jednu věc. Jak se můžou odboráři vypořádat s tím, že odborářský vůdce Středula, zaprvé je to milionář, což taky o něčem svědčí, a za druhý kandidoval na prezidenta a podpořil protilidovou prezidentku Nerudovou. Tak tady to je přesně, to dokládá to, o čem tady hovoříme. Protože, jak říkáš, Středulan, takže je milionář, dobře. Tak jako je milionář, ano, jestli někde něco zdědil, nebo já nevím, těžko říct, to nebudeme rozpitvávat. Ale to, že vlastně ještě pár dní na sjezdu ČSSD jim děkoval za podporu a že teda půjde do toho nekompromisně, do toho prezidentského klání, aby za 3-4 dny z prezidentského boje odstoupil, ano, a ještě podpořil tu takzvanou ekonomku, no, paní Nerudovou, o které víme, jaké jsou její názory a která je prezentovala, která prostě se tím netajila, Green Deal a já nevím, 68 pohlaví a já nevím kolik, že prostě všechny ty nesmysly, které jsou dnes jakoby v módě a jdou z toho Bruselu, takže ona je samozřejmě toho fanatickou zastánkyní a on to podpořil odborářský představitel. No právě. No tak to ti hlava nebere. Jako přece pro boha tohle nemůže normální člověk udělat. To kdyby, já nevím, podpořil třeba toho, já nevím, Babiše nebo koho jiného, prostě, tak pořád by ti to dávalo logičtější smysl. Odbory jsou tady přeci protiváha vládní moci. Pořád by ti to dávalo nějaký větší smysl, než to, co předvedl prostě v rámci prezidentských voleb. A přesto jsem se nikde nedočetl, že ti odboráři vyjádřili nesouhlas a požadují jeho abdikaci. Ne, to si se nedočetl, za to si se dočetl, že samozřejmě ještě pár dní předtím dostal, tuším, 5 milionový dar, a který vlastně stihl ještě utratit za fotky a já nevím, za co všechno. Takže to je... Bylo mu ta pár koruna. To je k smíchu, samozřejmě. Ano. Jo, to prostě... A pak ty prezidentské volby dopadly tak, jak dopadly. Jo, protože samozřejmě my jsme podpořili v prvním kole pana Baštu, jo, prostě jako představitele SPD,
kde? Tam to taky bylo nějaký divný s tím, Simbaštou, protože hodně lidí mu píše, promiň, že si skočil do řeči, že ho volili a že on, jak byli v komisích, takže zpočátku tam normálně mu přibývaly ty hlasy, ale potom, jako když se to zarazilo, a nic mu tam už nepřibylo. V posledních hodinách, druhý den, tam nepřibyl panu Baštovi žádný procento. Jo, takže bylo to nějaký podivný, protože on zkrátka se tam nesměl dostat do druhého kola. Jo. A teďka necháme stranou, prezidentské volby dopadly tak, jak mají jejich prezidenta. Samozřejmě. Teda je to úroveň. My máme prezidenta, který si prete postižený s pospojištěním a zákon se záchodem. A když posloucháš, jestli si poslouchal určitě jo, ten jeho projev inaugurační, tak vždyť on tam hovořil, za prvé tam část vystřihli a za druhý, ona to potom pouštila Bobošíková, myslím, on tam hovořil nesmysle, on v jedné části hovoří o něčem a druhou části to popírá. A bylo to vidět u toho zákona o tom zrušení valorizace. Já ten zákon podepíši, ale bylo by dobré, aby se dala ústavní stížnost. A podám ji, když tak já. No, tak přece on podepíše zákon a pak, sám a pak řekne, že sám, že ho chce podat jako ústavní stížnost. No tak to už přece samo o sobě nedává logiku, to je nesmysl. Není to schizofrenie, rozdvojené osobnosti? No možná ano. To prostě proto. Ale na druhou stranu jsem proti tomu. A nebo to je to prostě ani ryba, ani rak, abych se zavděčil jako všem, že jo? Abych ukázal, že jsem teda provládní. Ale i pro lidový. Ale i pro lidový, protože případně bych dal tu ústavní stížnost. No, to je prostě, já nevím, já prostě tohle nemám rád. Prostě pokud s tím zákonem nesouhlasil, měl tomu výhrady, tak ho měl vrátit. Tečka. Jo, a prostě bez ohledu na to, co bude říkat na to premiér, samozřejmě, že byli tlačený vláda do kouta, protože potřebovali to schválit, protože jinak by jim to časově nevyšlo. Kdyby to nepodepsal, to říkal tady Tomio Okamura, kdyby to Pavel nepodepsal, ano, tak to neprošlo. Už to neprošlo, protože ano, už by to nestihli. Přesně tak. Proto to musel podepsat. Přesně tak. Přesně tak. Ale to je poslušný panák. Tomáš, vrátím se k tomu 11. březnu a k tomu incidentu u toho Národního muzea. Já jsem tady měl Michala Semína, který byl s Miroslavem Ševčíkem u toho incidentu a s Miroslavem Ševčíkem jsem o tom hovořil po telefonu, ale ne do rádia, protože on mi řekl, že teď nemá čas, má plno starostí, že jo? To, což tomu rozumím. Já taky, takže se až to letos bude za ním, takže velice rád o tom pohovořím u nás v rádiu. A viděli jsme ty videa. Pan Rakušan ocenil adekvátní profesionální přístup policie. Tak. Do paroma, já jsem tam viděl, jak tam přišel nějaký zafuklenec ze dveří muzea. Tam stáli úplně v klidu ty bíjci. On tam něco říkal, ukazoval a najednou se ty tři, s kterými mluvil, ještě tam přišel jeden z té žlutý vesty, co mu říkal, tak se vrhli a začali mlátit lidi. No tak, pan Rakušan to chválil jako dobrý zákrok, no tak ono předsednictvo UVK ještě v listopadu 89 taky chválilo zákrok na Národní třídě. To takže samozřejmě tam lze najít určitou spojitost, to bez pochyby, ale já když jsem se díval na ty videa a díval jsem se na ně docela skutečně, si myslím podrobně, a ty asi také, v rámci toho, aby jsme si zjistili prostě, jak to probíhalo, tak já jsem tam neviděl ze strany demonstrantů žádné násilné útoky, žádné snahy dobít Národní muzeum, jak se to popisovalo v médiích. Prostě lidé přišli vyjádřit svůj názor. Přišli vyjádřit názor, že mají dost toho, aby na české historické budově visela cizí státní vlajka. Já se těm lidem nedivím, ale určitě nikdo nechtěl násilně něco páchat, určitě nechtěl nikdo nic prostě demolovat a podobně. To jsou prostě zase ty mediální hrátky toho mainstreamu, který potřebuje ukázat těm posluchačům, že to byla banda agresorů, kteří prostě chtěli lynčovat nevinné policisty a chtěli prostě páchat násilí a tak dále. To je ten mediální obraz, samozřejmě.
Vždyť to přesně víme. Tomáši, ty jsi na tom Václaváku byl, já ne. Viděl jsi tam někde, že by tam vládly ruské vlajky? Ne, já jsem tam žádnou... Kdyby tam vládly ruské vlajky, co je špatného na ruské vlajce, když tady po republice visí ukrajinské vlajky všude, kam se podíváš? Já jsem tam zaprvé žádnou ruskou vlajku neviděl, to prostě tam jsem viděl české, slovenské vlajky, ale zase... Ale viděl jsem tam ukrajinské vlajky. Když si někdo přinese, jak říkáš, ruskou, tak ať si ji přinese. No. Já bych si ji nevzal teda tu ruskou, já říkám, že ne, já bych si vzal českou samozřejmě. Ano, já taky. To je moje rozhodnutí. A když si někdo vezme ukrajinskou, tak si vezme ukrajinskou, prostě to je taky jeho rozhodnutí, ale prostě označovat, že to byla demonstrace proruských sil, prostě to je přesně ta snaha to učernit, zdiskreditovat. Prostě oni nepotřebují dát národu ten pravdivý obrázek toho, co se tam skutečně dělo. Proto se objevovaly ty snahy zdiskreditovat docenta Ševčíka, jakože byl ten, který chtěl tam vyvolávat spory a s policisty a chtěl na ně útočit a napadnout je a podobně. To si myslím, že jsou naprosté nesmysly. Taky si všimni, že v posledních dnech to jakoby utichlo, že najednou, jak to nabralo na té intenzitě po té demonstraci, tak teď vlastně poslední době najednou jako je ticho, protože samozřejmě, když vylézají postupně ty videa a lidé se podívají, jak to je a každý se koukne, prostě dneska je výhoda aspoň těch sociálních sítí, že se můžeš podívat na to a sehnat si ty informace, když chceš. No a když se na to tedy koukneš a řekneš si, no k sakru, přece tam ten Ševčík nic nepáchal, proč by měl opustit svoji funkci děkana? Proč by měl odejít z vysoké školy? Na základě čeho? Naprosto lidsky šel pomoci zraněnému člověku. To je přece normální slušná reakce slušného člověka. Měla by být každýho slušného člověka taková ano, to reakce. Ano. Já jsem vyjádřil děkanovi Ševčíkovi podporu, okamžitě kolem toho v jakémsi bulvárním plátku Extra.cz bylo vrchní neonacista Vandas podpořil Ševčíka, což samozřejmě se mě teda nesmírně dotklo, protože já se nepovažuji rozhodně za neonacistu, tak jsem tam okamžitě napsal stížnost na ten článek, napsal jsem, že teda to je za hranou toho, co hodlám tolerovat, takové to označování, že s tím se teda smířit nehodlám, jestli mě někdo označí za radikála, dobře, tak ať mě označují za radikála, ale určitě se nepovažuji za neonacistu a že žádám, aby ten článek okamžitě změnili. Oni se mi tedy neozvali, Vladimíre, ale druhý den to bylo změněno a už tam bylo radikál Vandas podpořil Ševčíka. To je klasika, to nedělá Jana. Ale vůbec se ti neozvali. Vůbec nezareagovali nic, ale pak už druhý den bylo radikál Vandas podpořil Ševčíka. Prostě, víš co? Ono to utichlo, Tomáši, i proto, mluvil o tom včera pan Vladimír Štěpán, který je s ním ve styku. Mm-hmm. Tam bylo pod tím, aby odstoupil 541 podpisů Štěpánu. A kolik bylo na jeho podporu? Ale na jeho podporu už tam říkal pan Štěpán, že jich je tam skoro 50 tisíc. Ano. A každý den přibývají. Ano. No tak já jsem s panem Ševčíkem hovořil ze začátku, tak jsem mu vyjádřil podporu taky, vyjádřil jsem mu podporu i jako rádio. No a ptal jsem se ho, jestli hodlá ustupovat a on říkal, že v žádném případě se nehodlá toho děkana vzdát. No, nevidím důvod, přece nic neprovedl. Ne, přesně tak, takže on se bude bojovat. Ale byla už tady velká petice a to se ptám, co na to říkáš, aby odstoupil děkan Vysoké školy ekonomické Dvořák. Ano. Protože on se zachoval přesně opačně, než by měl. Naprosto souhlasím, ano, on by měl opustit. A my jsme to také glosovali, kdy vlastně jsme říkali, dneska studenti požadují odvolání Ševčíka a zítra mohou požadovat odvolání pana děkana, že jim taky nevyhovuje. Rektora. Když to se přece může obrátit proti němu. On by měl přece jasně říci a
provést si analýzu, určitě na to má dostatek lidí, aby si nechal zpracovat zprávu na základě těch dostupných videí, informací, prostě co se tam dělo, a na základě toho by měl dospět k jednoznačnému názoru, jako jsme dospěli my, že prostě děkan Ševčík se ničeho nedopustil, na základě čeho by měl být prostě vyhozen z práce a opustit svoje místo. Tak proč by měl, to je přesně, jako byly prostě kdysi uliční výbory, prostě ty domovní důvěrníci, že jo, prostě a tak dále, ti budou určovat a dávat posudky těm, jestli mohou ti a ti správní studovat a podobně, a ti mohou zastávat ta odpovědná místa. Vždyť to přece tady bylo, to prostě dneska ti má prostě student určovat, jako kdo bude děkanem na vysoké škole. A ti ať se věnují studiu a ne nesmyslům, a prostě to je jejich úkol. No, přesně tak. Teď si tady říkal, to rozesmálo nějaké. No, protože jsi si vzpomněl na příhodu, jak si říkal, ty uliční důvěrníci. Ano. V těch 50. letech, myslím, že to bylo v roce 55-56, to už jsem byl vnímavý dítě. Jasně. Tak přišla jedna paní uliční důvěrnice, táta ji říkal uliční zhůvěrnice, a přinesla nám československou a sovětskou vlaječku, aby je táta vystačil do vokýnka. Ano. Ano, a my jsme na těch oknách neměli ty příchytky takový. Rozumím. Takže táta říkal, no dobře, tak mi přines taky lepidlo nějaký. A ona říká, proč? No, já to přilepím na zeď. No ne, to se musí dát do okna. A on říkal, no já to nemám přidělaný tyhle ty, a není žádný zákon, který mi nutí, abych si koupil a přidělával tyhle ty držátka. A tahle ta uliční zhůvěřnice, tak ta, představ si, já si to musím, proto jsem se smál. Běžela to schánět, ne? Běžela to schánět, ona to koupila. Ano. My jsme měli 4 okna, tak koupila 8. Přišel její manžel. Namontoval, jo. Přibyl to na to okno. Jo. No a ono to zůstalo prázdný, protože tam táta žádný vláčky nedal. Ale víš co, dneska se samozřejmě tomu můžeme s odstupem těch let smát, ale tenkrát jako třeba za to nevyvěšení ty vlajky hrozil velký postih. No tak táta byl politický vězeň, který se vrátil. Jasně. Když v 50. roce z vězení z Jáchymova, tak on říkal, když se tam vrátím, tak tam přijdu zase mezi ty známy. Rozumím, ale víš, jako prostě, že to nebyla jednoduchá doba. No nebyla, byla to strašlivá doba. Jo, to prostě, ale dneska ty praktiky, to ti prostě úplně anuncují jako ten návrat toho, co se to se kdysi dělo, že byli vyhazováni lidé za názor, za myšlenku, za to, že si nevyvěšili ten praporek správný, že prostě nebyli dostatečně aktivní, dostatečně nemávali, netleskali, prostě to všechno se prostě dělo. Jo, to se dělo, a dneska jako lidé koukají s otevřenou pusou, že je, oni by ho mohli vyhodit za názor. No teď jsme to zažili, já i ty teď na vlastní kůži. Já to zažil v roce 2009, v roce 2010, kdy jsem byl odsouzen za projev na náměstí. Jenomže jsem tehdy už varoval před imigrační vlnou tsunami. Ano, to bylo rok 2009, to máme 14 let nazpátek. Ty jsi odsouzen za vysílání historického pořadu, prostě za to, že analyzujete nějakou historickou událost a máte k tomu jiný náhled a jiné informace než ty takzvaně oficiálně povolené. No a oba dva jsme skončili před soudem a byli jsme odsouzeni. Jenom za to, že prostě jsme si dovolili říci něco, co není režimem schváleno, ano, odsouhlaseno. Přesně tak. Takže prostě ta doba se nám vrací, ať se nám to líbí nebo ne. A pokud si někdo myslí, že to je jakási procházka růžovým sadem, no to nebude, to bude hodně bolet, to bude za chvíli velice trnitá cesta, na které budeme postupně přicházet o ty poslední zbytky těch svobod, které nám ještě, a to jsme opravdu hodně okleštěni, zatím zůstávali. Zatím. No já bych, ti lidé, kteří budou držet hubu a krok, abych tak řekl pejorativně. No jasně. Tak ti se nemusí ničeho bát, protože takový lidi oni chtějí. No, ale ty lidi, kteří mají vlastní názor, ano, a nebojí se ho říct, ano, tak se můžou dočkat toho, co jsme se dožívali já jako dítě u mého otce, když tam přicházeli na kontrolu ty estebáci, ano, a vtrhli nám tam a kontrolovali. Představ si, oni tam přišli
a prohlíželi nám byt, jestli tam nemáme zbraně, jo? Jestli ano, tam táta nemá zbraně nebo nějaký materiály, a to už byl na ponávratu na amnestii vrácený z tomu. No a mě tady u nás, my, když najednou koukáme, přijelo sem veliký auto do dodávka, vyskočili z toho tři takový gorily, zvonili a policajti a oni, jeden tam šel mluvit ke dnu a ty dva slali takhle a jako ho zajišťovali jasně. A měli ruce v kapsách, jo, tam asi měli pistol nebo granát. A oni mi přinesli, mě a Soně přinesli předvolání na tu Národní centrálu proti organizovanému zločinu. A já, když jsem to tam viděl, tak jsem si vzpomněl jako kluk, když tam přilítli ty STBáci, ty úplně vyvstanali ty podmínky. Ano, přesně tak. Teda vtrhli tak, že vyrazili zamčený dveře, kde ty zazvonili. Ano. To je ten rozdíl, nevtrhli do baráku. Ale mohli udělat domovní prohlídky a to Ivan Kratochvíl má zkušenosti s tím, co tam dělají. Jo. Já jsem si na to v tu chvíli vzpomněl, říkal jsem si, do prčice práce 54. 53. roky zpátky. Zatím ještě nevyrážely dveře. A nemáme trest smrti. Zatím ještě. Otázka, jak to bude dlouho trvat, že jo, samozřejmě. Ale přesně jak říkáš, oni potřebují prostě lidi, kteří budou poslušní tomu režimu. A to se děje prostě a to si neustále testují, to si zkouší a o tom jsou poslední ty tři roky. O tom to je. Jo, a bohužel mnozí lidé pořád jako fakt si to neuvědomí. Prostě když se bavíš s některými lidmi, tak říkáš, bude zákaz placení v hotovosti, budeš zloby, dostaneš ban, že si nekoupíš tři dny něco v obchodě, budeš mít osobní kredit důvěryhodnosti třeba osoby, když budeš zloby, tak se ti ten kredit sníží. Prostě to jsou všechno věci. Koupíš si dvakrát za sebou bůček a zablokují ti kartu, protože žiješ nezdravě. Ano, prostě přesně tak. To jsou všechno věci, které samozřejmě hrozí reálně. To už není nějaké sci-fi, to už není nějaká daleká budoucnost, která by mohla někdy za 100 let nastat. Ne. To je vize, která může být v horizontu 5-10 let, když to půjde takovýmto tempem. Ano. Jo, a přesně pak budeš zlobit, zabaví ti barák, protože zlobíš, propadne to státu, jo, a další věci, které mohou prostě nastat. Oni ti ten barák zabaví, protože nebudeš moct platit ten nájem, teď to chtějí zvýšit dvojnásobek. Ano, tu daň z nemovitosti. Ale dokonce, jak říkali Piráti před volbama, že uvažují, že zvýší daně buď na 1 nebo 2% Ano, stržní ceny. Ano. No, to by byla totální likvidace. Kdo nám zaručí, Tomáši, že to neudělají příští týden? No to ti, jako příští rok. U této vlády ti to nezaručí nikdo. Kdo, no? Když se podíváš na jejich předvolební sliby, to, co sliboval Fiala, nebudeme zvyšovat daně, v žádném případě bychom nezvedli daně, v žádném případě bychom přece nezvedli daň z nemovitosti, jo, a další věci a najednou boom a prostě všechno je jinak, protože to dopadlo přesně tak, jak jsme na to upozorňovali vždycky i v těchto pořadech, kdy jsme říkali bacha na ty předvolební sliby, bacha na to, co oni zase slibují, prostě protože to dopadne jako vždycky, sliby, chyby, je po volbách, všechno se hodilo do koše a prostě jede se podle úplně jiných not. Podle not, který dostanou z Bruselu. Přesně tak. Jo, a tady navíc oni, co říkáš na to? Když Okamura, jediná strana SPD požadovala zmrazení platů politiků, ano. Teď se toho chytlo i ano. Ano. Ale první byli to Okamurovci, teda SPD, tak interpelovali Pekarku, Adamovou Pekary, a ona řekla, no co se rozčilujete, teď my jenom naplňujeme zákon, ano. Ale u valorizace důchodů ten to šlo. Zákon změnili. Jasně. A samozřejmě, že přece, když dělají valorizaci důchodů nižší, než měla být, no tak přece logicky, přece každého napadne logicky, proč se nezmrazí ty platy vládnoucí politici. Proč oni? Protože mají moc.
To je pravda. A protože už neskrývají tu svoji moc a kašlou na lidi, protože tahle vláda... Když jsi zmínil tu Feri Pekarovou, tak já jsem dneska zaregistroval, že měla nějakou tiskovku, nějaký novinář si tam položil telefon Huawei nebo něco, já nevím, jestli jsi to viděl. Viděl. A ona řekne, to nemáte na iPhone, no. Co to máte? Jo, prostě, no samozřejmě s jejím platem necelých 300 tisíc, no tak to by na ten iPhone měl každý, že jo, samozřejmě logicky. Ale navíc ona neuměla ani ty iPhony prodávat, no, vlastně. Protože já jsem četl nějakou zprávu, jak ji museli vyhodit, protože neuměla prodávat, jo, byla odejita, jo, takže proto šla dělat nějakou tu pracovnici na nějaké neziskovky, nebo co, já nevím. Ale každopádně máme 20. hodinu, uteklo to jako voda, takže vážení přátelé, my si dáme teď s Tomášem Vandasem 4 hodinky přestávku a vy můžete psát dotazy na Tomáše Vandase na telefon 731 720 756 a samozřejmě o 8:45 budete moci i volat přímo do pořadu. Takže my si dáme teď pár těch písniček a ve 8:45 opět naslyšenou. Tak je po přestávce a já ještě jednou zdravím Tomáše Vandase, předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti. Ještě jednou dobrý večer, Tomáši. Ještě jednou hezký večer všem. Tak vážení přátelé, ještě než dám prostor našim SMS-kám, protože už nějaké přišli, tak mám na Tomáše Vandase jeden dotaz. Dneska bylo zveřejněno, že ministr zemědělství, myslím Jurečka, vyhrožoval práce a sociálních věcí generálnímu řediteli úřadu práce, ano, a sociálních věcí panu Najmonovi, že pokud neodstoupí z té funkce, ano, takže na něj udělají nějakou úplatkářskou aféru a navíc mu napíše takové hodnocení, že, nebo jestli je pro místní rozvoj, já nevím. Ministr práce a sociálních věcí. Je ministr práce, no, a sociálních, no, věcí. Takže, no proto to jasně, no, že ho nikdo nezaměstná. No, v normální zemi, kdyby se tohle na ministra projevilo a dostalo se to veřejně ven a napsali o tom média, tak ten ministr skončí. Podívej se ve Francii, tam jeden ministr na něj praskl, že měl nějaký styky Bůh ví kdy s, ano, prostitutkou, ano, okamžitě půl hodiny po zveřejnění rezignoval. A tady ta vláda, podívejme se na pana Rakušana a na stan, teď to je mafiánská strana. No, protože jsme v České republice, tak to dopadá přesně tak, jak to dopadá. To znamená, ministr Jurečka je pořád stále ještě ministrem, protože, jak říkáš, v každé normální zemi by po provalení takové informace a takové nahrávky musel prostě okamžitě rezignovat, bez jakéhokoliv pardonu, to je prostě realita. A ty jsi zmínil i tu kauzu Stán, Dozimetr, ano, a tak dále. To úplně vyšumělo, ano, to úplně zmizelo, vlastně o tom se vůbec nemluví, všechno je vlastně v pohodě, vyloučili nějakého toho Hlubučka, toho bývalého starostu Lisolaj, nebo čeho to byl, a to všechno zmizelo. Úplně. Jako najednou vlastně všechno, oni jsou všichni čistí jako lilie, všechno je v pořádku, všechno je zalité sluncem, nic se neděje. Nominovali tam pana Hladíka do ministerské funkce. Ano, na ministerstvo životního, ano, prostředí, ano, který má tak nějakou kauzu. To je zase ta brněnská kauza. Brněnská kauza s těma bytama. Že prostě prezident to podepsal a už bude ministr. A dnes, jak mluvíš ještě o tom Jurečkovi, no tak premiér místo toho, aby rázně konal, no tak naopak se ještě zastal pana Jurečky. No samozřejmě. Stejně jako Rakušan. Ano, no protože samozřejmě se bojí rozpadu vlády, ano, bojí se, že by se to projevilo negativně na soudržnosti toho slepence. No tak logicky za cenu takovýchto prostě úplně odporných věcí reaguje tak, jak reaguje, ale já říkám, to je v každé normální zemi, by prostě byl už dneska bez práce ten ministr. No, vám by tam neměla být vůbec ta vláda. Tak, máme tady, vezmeme si sluchátka, protože tady máme první telefon. Tak já ho vezmu. Dobrý večer, Pepo, zdravím. Dobrý večer, vážený pane Kapale. V první řadě vám chci popřát k dnešním narozeninám. Přeju mnoho sil a zdravíčka, hlavně to je nejdůležitější, a aby se zůstal pořád takovej mlád,
se i v tomhle tom věku. Děkuju moc, úplně děkuju. A je to všechno, zdravím pana Vandase. Děkuji, taky zdravím. Musíme to zase brát trošku pozitivně, protože v roce 2014, když jsme křičeli, že chceme pryč z EU, tak nás označovali za xenofoby. Dneska už jsme jakoby povýšení a dneska už jsme dezoláti, jo, takže musíme to brát, prostě tohleto všechno, co se děje s humorem, a chci se zeptat na otázku, co říkáte na vydaný mezinárodní zatykač na Vladimíra Vladimiroviče Putina. Děkuju moc. Dobrá otázka. Dobrá otázka, díky. Děkuji, přeji hezký večer a děkuji za tu otázku. Tak samozřejmě, co se týká zatykače na ruského prezidenta Putina, no tak to je další střípek do té mozaiky, protože vlastně podle mě teď se snaží mezinárodní společenství pod diktátem Evropské unie znemožnit jakékoliv mírové jednání mezi Ruskem a Ukrajinou. A to je přesně to rozhodnutí, které má tomuto pomoci. Takže to, že je vlastně prezident Putin stíhán, to je naprosto něco neuvěřitelného, když si vezmeme v kontextu toho, že před mezinárodním soudem nejsou stíháni a nestojí lidé jako Clinton, Bush mladší a další lidé, kteří způsobili obrovské válečné konflikty a kteří je vyprovokovávali. Takže toto mně přijde úplně jako nesmyslné rozhodnutí a opět se ukazuje, že ten Haagský tribunál je organizace, která má vlastně za cíl likvidovat ty nepohodlné politiky. Vždyť kdo tam zemřel neodsouzen ve vězení? No, bývalý jugoslávský prezident Slobodan Milošević. Takže prostě to pro mě není vůbec žádná záruka svobodného demokratického postoje takové instituce. Naopak já ji beru opravdu jako řízenou organizaci pod diktátem Washingtonu a Bruselu. Ono zaprvé se už teďka spekulovalo, taky jsem dneska četl, jestli pak má být nějaká konference v Jihoafrické republice a má tam být i Vladimír Putin, a už tam byla otázka na mainstreamu, na novinkách, zdali ho Jihoafrická republika zatkne. Ano. Ale oni, ať si ten novinář nevěděl, anebo nechtěl vědět, že Jihoafrická republika je součástí BRICSu. Takže by byli sami proti sobě. No, samozřejmě. No, to... Tak máme tady další telefon, tak potom mám SMSky. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Ale já prostě mám takový zvláštní postoj panu Vandasovi. Pan Vandas zradil to, co tvrdil před volbama. Zradil SPD. Pan Vandas je to samý, co je pan dnešní Reichl, který vykřikuje, ale chce být v NATO, chce být v EU. Díky, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Tak já bych jenom k tomu dodal, že celkem nechám na každém, ať si udělá obrázek o tom, kdo co zradil nebo nezradil. Já jsem nemohl zradit SPD, protože já jsem neměl s SPD žádnou dohodu. Kdybych měl s nějakou dohodu s SPD a porušil bych tu dohodu, tak pak by logicky každý mohl říci, že jsem někoho nebo něco zradil. Ale bohužel jsme neměli žádnou dohodu, my jsme se snažili nekandidovat, abychom netříštili síly. A já si myslím, že rozumní lidé vždycky časem, někdy dříve nebo později, k sobě cestu najdou. Já teď třeba jsem rád, že spolupracujeme třeba i s SPD a Trikolorou, právě třeba v Bílině v rámci opozice, takže já myslím, že je to otázka času, takže určitě jsem nikoho nezradil, to jsou silná, zbytečně emočně silná slova a ty já bych vůbec jako v souvislosti se mnou nepoužíval v rámci, co se týká SPD, ale jinak chápu, že někdo mě může vnímat pozitivněji, někdo rozporuplněji, někdo úplně negativně, prostě je to každého věc a každý má právo na svůj názor. Asi tolik, asi všechno.
Tak do nás další SMS-ku. Dobrý večer, pánové kapele a Vandasy. Dnes skvělý a úderný pořad. Chtěl bych se zeptat na to, jestli si myslí, že odboráři ČR pod vedením Hurvinka Seduly se úplně odchýlili od dělnické třídy a stali se tak mafiánskou organizací. Jinak děkuji za top pořad se skvělým hostem, chci ho za jeho vlastenecké názory a podporu Jaroslava Bašty pochválit a za jeho postoje. A vám, pane kapole, všech nejlepší k dnešním narozeninám. Hlavně zdraví a držte se. Přeje nejvěrnější posluchač Bohdan ze Slezska a je tam plno smajlíků. Vidím. Jenom když už jsou tady ty gratulanti, tak já jenom zmíním, že já jsem tady Vladimírovi už také pogratuloval. Přinesl jsem takovou drobnou pozornost na zdravíčko a skutečně se asi shodneme dneska všichni v tom, že je to zdraví, je to nejdůležitější a člověk si to uvědomuje čím dál častěji potom, když ten věk trošku naskakuje a narůstá. I když já říkám, že věk je jenom číslo a já si myslím, že u nás obou se to potvrzuje. takže určitě bych to takto charakterizoval. A jinak samozřejmě děkuji za podporu a co se týká těch odborářů v České republice. Víte, já bych to trošku rozlišil, protože určitě bych nedával do jednoho ranku, do jednoho pytle všechny odboráře, ale já bych tam dal spíš to vedení odborového svazu pod vedením Středuly. Tam si myslím, že bude zakopaný pes, protože si myslím, že spousta poctivých odborářů musí být určitě naštváno, jakým směrem nebo jak reaguje v jejich vedení, jak dělají nebo spíše nedělají nic v této situaci, která je v naší zemi tragická, takže tam si myslím, že je zakopaný pes. Ve vedení té Českomoravské odborové centrály, tam bude, to je ono, prostě tam bych hledal viníka toho stavu, protože konec konců viděli jste to sami, když loni pořádal Středu a tu rádoby prezidentskou demonstraci na Václavském náměstí, tak tam skončila fiaskem, upřímně. Ano, to bylo fiasko, takže asi tolik k těm odborářům. To byla jasná ukázka toho, jakou autoritou pan Sedula pro dělníky odboráře. A on to také pak pochopil, byl to jasný vzkaz, ano. A to vyústilo podle mě i k tu rezignaci k těm prezidentským volbám. Tak máme další otázku. Zdravím, pánové, k tomu muzeu. Ten zakuklenec, co vyběhl ven a udělal pokyny, byl velitel, který nařizoval vyvléci z davu takzvané startéry. Mm-hmm. To je ty, které poslouchá DAF. Způsob eliminace odporu. Standardní policejní taktika proti masovým vystoupením. Mějte se. No, děkuji, já myslím, že trefně napsáno, celkem a popsáno, proti tomu asi nelze nic říct, takže určitě... Tak, ano. Tak, teďka máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimír, a zdravím. Špatně slyšet, pane Vucký. A co jsem to chtěl, taky vám tu ještě... Pane Bocky, my vás skoro vůbec neslyšíme. Hrozně špatně. No, jsem u telefonu Leš Bocky a taky vám tu pogratulovat všechno nejlepší k vašim narozeninám a zdravím vaše matky, které musíte slíbit, že se vstavit do Beriny, protože to mám kousek a asi trošku chrátit. Dobře, budu se těšit určitě. A jinak dneska skvělej pořád. Myslím si, že pan Vandas řekl úplně všechno a sdělil názory, tak mám já. A tím mě to taky dost jako zaujímalo, protože Pane Bucký, já vám děkuji za telefonát, děkuji za přání, ale musíme to skončit, protože nám posluchači vám vůbec nerozumí. Hrozně vypadáváte, jo? Leoši, hrozně vypadáváš. Strašně modální špatný signál máte. Tak se zatím nepojíte a přijde ten posluchač z Hovodného rádia, hezký večer a vám pohledně struhu. Díky, naschle. Já se omlouvám, ale opravdu jsme vůbec nerozuměli. Ne, bylo to hrozně špatně přerušovaně a slabě, takže mnozí posluchači asi opravdu neslyšeli vůbec nic. Tak jdeme na další dotaz, tady na další SMS. Dobrý večer vám ve studiu i posluchačům Svobodného rádia. Otázka. Co očekáváte za verdikt od ústavních soudců poté, co jejich premiér při pracovním výjezdu v Brně pozval na oběd? Myšleno ukradené valorizaci, píše Mirek Vaněk. No, děkuji za tu otázku. Upřímně, já od současného ústavního soudu nečekám vůbec nic.
vlastně ústavní soud se stal v posledních letech opravdu politickou organizací. Velkou zásluhu má na tom předseda ústavního soudu pan Rychetský a ústavní soudci místo toho, aby opravdu řešili ty závažné problémy a věnovali se tak prostřednictvím pana Rycheckého opravdu spíše vydávali politická stanoviska, vyjadřovali se k politickým tématům a tak dále, takže já si nedělám iluze o tom, že by ústavní soud nějak výrazně nebo razantně vlastně změnil to rozhodnutí poslanecké sněmovny, senátu a prezidenta. Opravdu, jako ústavní soud není podle mě dnes žádná záruka demokratického vývoje a správnosti nařízení, zákonů. Není to pro mě autorita, takhle to přiznám. Já také nečekávám od ústavního soudu vůbec nic, právě přesně proto, co jsi říkal, protože ústavní soud se stal další hybnou pákou podporující pětikolku. Určitě. A podporující zničení České republiky. Tak máme tady další SMS-ku od našeho věrného posluchače Jiřího Šmahela z Chebu pod Hradu. Dobrý večer, pánové. Rakušan nazývá živý přenos z videa u muzea jako dezinformační video. Dneska nejhorší arrogantní parchant Jurečka, řediteli úřadu práce, oznámil, buď odejdeš, dostaneš prachy a my si tam dáme svého člověka a jestli ne, dostaneš posudek takový, že tě nikdo nezaměstná. A provalilo se to. Je z toho zvukový záznam, dělá se jakoby nic a prezident Pávek je pro tvrdý postup proti organizátorům demonstrace. Co víc si přát, píše Jiří Šmahel. No, já myslím, že to bylo asi trefné takové krátké shrnutí toho stavu, ve kterém se nacházíme, protože skutečně dneska neustále slyšíme na každém rohu a z každého média mainstreamového dezinformace a dezinformátoři a to jsou ti, kteří vlastně šíří ty špatné informace, ale podívejte se třeba, a já se zase vrátím k tomu covidu, kolik údajných dezinformací se stalo během půl roku vlastně pravdivými informacemi. Takže co je to dezinformace? No to je dezinformace něco, co vlastně se potvrdí do roka jako pravdivá informace, takže v tu danou chvíli oni to považují za dezinformaci a jsou schopni vás kvůli tomu ukřižovat a já nevím, ukamenovat a odsoudit a pak se ukáže, že vlastně ten dotyčný člověk měl pravdu a že opravdu to, co se tvrdilo a říkalo, tak má reálné opodstatnění. Já to říkám ještě, že ta rozdíl mezi dezinformací a informací je 2 měsíce. No, to bude asi taková doba, ano. Jo, protože se to ukazuje. Ano. A jinak k tomu, oni popírají to, co se stalo, co je zdokumentováno a zveřejněno a oni to popírají a domnívají se, že lidi jsou takový tupci, že jim budou věřit. To víš. Krásný k tomu přijde vtip. Přijde manžel domů a tam vidí manželku s chlapem v posteli. Taky začne nadávat, že to je mrcha, já nevím, co ještě. A on říká, prosím tebe, co tady blbneš? Ty to je instalatér, který nám opravuje kohoutek, který ty si tady neopravil. Ale tě vidím v posteli s ním. Prosím tebe, tak věříš víc mě nebo svým vlastním očím? To je dobrý. To přesně ale, to, co oni nám tady chtěli. Ano, přesně tak. Já chápu to, že jim se nelíbí a že jim nevyhovuje ta, když to řeknu, pořád ještě široká rozvětvenost těch sociálních sítí, to, že si tam můžeš najít ty videa, že si tam můžeš najít ty informace, proto pořád se vlastně snaží prosadit cenzuru. Paní Jourová. Paní Jourová, mimochodem produkt pana Babiše, aby jsme na to nezapomínali. Ano, takže ta je hlavní iniciátorkou a cenzorkou vlastně v Evropské komisi, takže rozumím tomu, že jim to nevyhovuje a že by to chtěli omezit, že by to chtěli zrušit, protože vždycky potom pod vlivem takovýchto zveřejněných informací je pak jasné, kdo lže. A povětšinou je to ten, který tvrdí o někom druhém, že on je ten dezinformátor a on že lže, on že si to zkreslil a vymyslel a nakonec se ukáže, že ta pravda je úplně jiná. Ne. Tak dobrý večer. Aby bylo jasno,
jsem viděla, jak si ta spanštělá lůza dala zřídit předražené fitko a uspořádala předražený ples. To je nehorázná drzost. Ty stávkující studentky, nevážící si, že studují neužitečné hlouposti za naše peníze, bych ze školy okamžitě vyhodila. A dnes vás nemůžu živě najít na YouTube. Co to zase zákaz? Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Ano, paní Blanko, dneska mi Martin Dukát řekl, že jsme dostali snad týdenní ban. Musíte si najít to na našich stránkách. To je tedy svobodneradio.cz. Protože jsme si dovolili, konkrétně Martin Dukát, dát do našeho pořadu mimo živé vysílání nejčtení nejdůležitějších pasáží křesťanské Bible. A za to jsme dostali ban. No tak to je samozřejmě závažné provinění, protože číst si takovéto věci, to přece v dnešní takzvaně demokratické době to není možné, takže to se nelze divit, že potom cenzor pracuje naplno a rychle. Kdybychom tam nechčetli Korán, tak to by bylo všechno. To bylo v pořádku. To by bylo v pořádku všechno. Vůbec, Tomáši, já teda nejsem věřící, ale jsem vychováván na křesťanských základech a ctím desatero božích přikázání, tak mezi náma řečeno, ono to desatero vyšlo z judaismu, to bylo ještě dříve, než křesťanství to převzalo, ale to je jedno. To desatero, to je základ, na kterým tady je postavená evropská civilizace. Co říkáš na to, že se nás snaží teď, jako křesťany, tedy vyznávající tyto křesťanské zásady naší civilizace, totálně, ale totálně zničit a nutí nám nějaké unifikované náboženství, které by zahrnovalo takové protiklady, jako je islám a křesťanství a buddhismus a já nevím, co ještě. Tak Vladimíre, ono to logicky souvisí s tím, co se děje v západní Evropě, protože ten nárůst radikálního islamismu samozřejmě vede k tomu, že se snaží nám brát ty takzvané ty naše křesťanské svátky, ty hodnoty, které vyznáváme po tisíciletí, a to se projevuje tím, že se nesmí mluvit o Vánocích, že se o Velikonocích a podobně, takže ty snahy jsou a já se obávám, že to bude ještě horší, protože skutečně ten, jak říkáš, směr vede k tomu, aby se vytvořilo takovéto jednotné náboženství a konec konců, ty jsi zmínil, že nejsi věřící, já také ne, ale nicméně mám to podobně v tom, že uznávám, jakoby, nebo uznával jsem církev jako takovou tu vedoucí silu toho křesťanského světa, která prosazovala a prosazuje ty tradiční hodnoty. Bohužel v té poslední době můžeme vidět i v církvi samotné, a tím mám na mysli samotného papeže, jasné známky ustupování z těch, když to řeknu, křesťanských tradičních pozic a nahrazování je takovým plíživým liberalismem, a to se projevuje prostě v té církvi. Konec konců nebylo samo sebou, že musel odstoupit Benedikt, bývalý papež, prostě jako snad první papež, který sám podal rezignaci. Takže já se obávám, že ten boj v té církvi, ten důležitý boj o směřování církve ještě proběhne. Ano, mezi námi řeče, já tady mám jako hosté spolu se Soňou, že ta na rozdíl ode mě věřící je, tak tady mám biskupy katolické byzantské patriarchátu, a to jsou kněží. Pardon, kteří věří tomu, co říkají a žijí podle toho, a já si jich neskutečně vážím. Mm-hmm. A oni tvrdí, že Bergoglio je žednář, taky první, kdo ho po zvolení mu gratuloval, byla lože, žednářská mm-hmm. lože, myslím, že P7. Mm-hmm. A že jeho úkol je právě zničit tu klasickou katolickou církev,
Proto on tam přeci blahořečil pačamámu, tady z toho, ty Amazony a všechno roží. Je to cílený útok na zničení evropské civilizace. Ekonomicky, nábožensky, lidsky, to ano, znamená... Ano. To znamená, víš co, ono se to projevuje, že prostě, jak říkáš, lidsky, logicky, protože tady vlastně nastupuje silný individualismus nad těmi vztahy, které byly vždycky takzvaným tím hlavním poutem, rodina. Jo, to byl základ přece každé civilizace, přátelství, rodina, prostě to drželo lidi pohromadě a já si myslím, že dřív lidé měli k sobě blíž a že si dokázali víc rozumět než v dnešní době, kdy opravdu se projevuje ten silný individualismus. Tak tady mám další SMS týkající se toho Jurečky. Dobrý večer, vážení pánové. Jurečka házel klacky pod nohy úřadu práce. Schválně nechodili peníze na úřady práce. A všechno vede psychopatka Sadílková. Za pověřeného generálního ředitele úřadu práce je už vše OK. Zdraví Magda z Prahy. Magda je odbornice. Ano. Nebudu říkat, co je, ale je to odbornice, která ví, o čem hovoří. Takže za tohohle toho pověřeného generála, generálního ředitele, ten byl teďka odstoupen. Takže jak je vidět, tak potřebují, aby tam byli ty psychopati. Potřebují lidi, kteří jim budou prostě plnit veškeré ty nařízení a logicky, oni se... I při přestupování zákona. Ano. Tak jdeme dál. Můžem. Dobrý večer, pane Kapale a vážený hosté. Hoste. Když chtějí ti naši vyžírkové tak velké výdaje do vojska, tak ať zavedou povinnou vojenskou službu. Aspoň by ti dnešní studenti něco zažili. A nejen se držet maminčiných sukní a peněženek. Chcimír Luděk Broumovsko. Já vám gratuluju za toho Chcimíra, já jsem taky Chcimír. To já jsem taky Chcimír, ano. Taky, co říkáš na tohletu? Ne, no tak ano, já jsem to také nedávno komentoval, že vlastně většina těch politiků, kteří jsou dneska války chtiví a kteří jako burcují v tu válečnou vřavu, tak nikdo z nich vlastně nebyl na vojenské základní službě, nikdo to neabsolvoval, znají zbraně leda tak z fotky nebo z počítačových her, takže je velice zvláštní a to, co říkáš, ano, základní vojenská služba, já myslím, že mnozí by dneska potřebovali i ti mladí, aby pochopili, o čem to je, protože skutečně to nebylo nic jednoduchého za bývalého režimu a já jsem byl poslední na 2 roky, takže já jsem rukoval v 88. na podzim. A prostě byla to prostě tvrdá škola a myslím si, že mnozí z těch, kteří dneska prostě jsou zhýčkaní a kteří opravdu si vůbec neuvědomí, o čem to je, tak by asi potřebovali takovou půl rok minimálně takové tvrdé vojny. Jak píše posluchač, Chcimír. Chcimír, ano. Tak my jsme se o tom tady bavil s vojenským odborníkem panem Jaroslavem Števcem. Mm-hmm. A on říká, že oni by to nemohli udělat, i kdyby chtěli, protože už jsou zničené všechny ty kasárna, za prvé, za druhé peníze a za třetí je tady doktrína, aby ty podrobené státy, kolonie, jako je Česká republika, nebyly schopné se ubránit sami sebe. Ano. Takže podle doktríny americké, doktríny Steel Rose, tak se počítá s tím, že při eventuálním konfliktu s Ruskou federací bude krátká doba výcviku branců, asi týdenní. Mm-hmm. A pak se pošlou na tu frontu, a já to řeknu tak, jako kanonenfutter, protože v té doktríně vůbec není polní nemocnice, není tam zásobovací trasy, trén, není tam ústupový nic. Zkrátka, Česká republika tam má podle této doktriny vystat 70 000 lidí. Mužů a žen. Takže
ani kdyby bylo zapotřebí, tak nemáme kde, no, Tomáši. No, já tomu rozumím, samozřejmě, protože my se bavíme o tom, že by to bylo zapotřebí, že by něco takového potřebovali prožít, že by potřebovali takový výcvik, ale jak říkáš, logicky všechno je vlastně zničené, všechno je zdevastované, nic z toho nefunguje, co by se dalo použít, takže dneska v dnešní době to použít, aplikovat je prostě fakt nereálné. Zeptám se tě, myslíš si, že by ti dnešní mladí vůbec vydrželi přijímač? No, mám silné pochybnosti. Já taky. Mám silné pochybnosti, že by to absolvovali, prostě, že by to vydrželi, protože to skutečně nebylo nic jednoduchého a takhle po těch letech samozřejmě dneska vzpomínáme už na tu vojnu jenom v dobrém, nebo vzpomínáme, nevybavujeme si takové ty opravdu nesmyslné věci a všechny ty šílenosti, co jsme zažívali. To je výhoda našeho lidského mozku a vzpomínek. Ano, že si pamatujeme jenom to, jen uchováváme si hlavně to dobré a na co dneska už vzpomínáme a tak dále. Takže myslím si, že by to měli velice těžké. Já taky. Tak jdeme dál. Dobrý večer, zdravím. Obou si vás vážím a zdravím vám, pane Kapele, přeji a zdravím. Vám, pane Kapele, přeji hodně zdraví a děkuji moc za vaše nálety a vysílání. Dobrou noc, Milan z Brna. Takže děkujeme. Taky děkujeme určitě a každá taková podpora samozřejmě potěší vždycky. Ano, právě pro takové lidi my tady tak. Jo, to jako určitě jako vždycky tě potěší, když ti někdo napíše a vážím si vaší práce a vydržte a nevzdávejte to, protože jak já říkám, to je takový ten lidský adrenalin, ano, do těch našich žil, protože někdy to opravdu není jednoduché, s čím se potýkáme a co musíme dělat a co musíme řešit, takže každá taková podpora, když to slyšíte a vidíte a když dostanete takovou zprávu, SMS-ku, mail, tak prostě to je super a to vám dodá vždycky takovou tu energii. Tak, ano, je to tak. Teď to je přímo na tebe a na tělo. Ano. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, jaký názor máte na situaci na Slovensku. Předčasné volby, které tam budou, bych nazval spíš jako pozdní a pozdě. Je tento postup normální? Ptá se Marek od Pardubic a píše PS. Ostatně si myslím, jako všichni z dělnické strany sociální spravedlnosti, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak děkuji za ten názor, děkuji za to. Já si myslím, no pozdě. Samozřejmě, když se podíváš na tu situaci, která byla na Slovensku v posledních 3 letech, jak tam vlastně fungovala, nebo spíše nefungovala vláda, že nejdříve vyměnili premiéra Matoviče, který se ukázal být naprosto neschopným psychopatem, dali tam vlastně jeho loutku Hegera, ta vláda stejně byla paralyzována různými spory koaličními a la Sulík a další, takže vlastně de facto oni se tam hlavně soustředili na to řešení svých problémů, řešení spíš koaličních sporů, než řešení situace na Slovensku a to, co trápí slovenské občany, tak je opravdu dneska ten termín pozdě k tomu, co k to. Ale zase ta vláda měla v roce 21, kdy byly parlamentní volby, ano, 20, měla velkou výraznou koaliční podporu, oni tam získali opravdu na většinu, no takže samozřejmě oni si to postavili podle sebe, teď teda pod tlakem okolností museli přijmout ten předčasný termín 30. září a teď jestli to bude úplně pozdě nebo ne, to záleží na slovenských voličích. Ti budou rozhodovat, jestli bude nějaká změna možná vůbec, změna k lepšímu, anebo jestli to pojede jen v trošku obměněných kolejích, ale pojede to vlastně tím stejným probruselským, proamerickým směrem. Z toho já mám strach, vzpomínáš si určitě na to, když Paroubek vyvolal předčasné volby. Ano. Oni byli zrušeni ústavním soudem, ano. Na postižování dvou poslanců SČSSD, Pohanky a Melčáka. A Paroubek v té době, když vyvolal předčasné volby, tak měl preference okolo 38-39%. Ano. 2 roky se tady byla vláda potom úřednická. Mm-hmm.
No a pak přišly volby a byl to pad z ODS. V podstatě vyšlo to 100 na 100. Takže já mám, Tomáši, obavy, že Čaputka šla přesně tím stylem, kterým šle už se ten ústavní soud u Rychetského, nechat to vyhnít, ten vztek těch lidí, kteří to podpořili, i těch poslanců, ano, pomaličku vyšumí, no a pak se ty volby ukážou, že nic nezmění. A druhá věc, co říkáš na to, že každá vláda v demisi by neměla dělat závažná rozhodnutí. Máš na mysli ty MIGy. A mám na mysli MIGy. No samozřejmě, tak to je nesmysl, protože jako strategické rozhodnutí, že věnuji MIGy Ukrajině, no, tak to je přece jasné gesto zahraniční politiky, to je tak silný směr, tak silné směřování, že to by ta vláda vůbec neměla činit. No právě. Jo, a ta, prostě oni si tam opravdu dělají, co chtějí. A teď, jak říkáš, buď to naštvání těch lidí se projeví nějakým směrem a projeví se teda nějakou změnou, anebo tedy to zase vyprchá, vyšumí a zase v září potom to dopadne tak, že všichni budou koukat a budou si říkat, ježiš, oni jsou tam zase ti samí, co tam jsou. Teď, když byly na Slovensku na podzim krajské a komunální volby, tak ze 7 předsedů vlastně těch županů, ano, jich 6 zůstalo ve funkci. Ano. A ze 7 primátorů krajských měst jich zůstalo taky 6 ve funkci. Ano. A prostě jako tam byla minimální změna. Ano. Minimální změna. Takže pak na jedné straně lidé nadávají, lidé prostě chtějí změnu a pak najednou jsou volby a koukáš, že to vlastně dopadlo naprosto stejně. A podívej se u nás na senátní volby. Ano. Už nekandidoval pan Jaroslav Doubrava z osobních důvodů. Já ho se budu muset vzít. A takže tam je jenom paní senátorka Zvěrtek Hamplová, jako jedna sama vojačka v poli. Už se z toho jednou zhroutila. A jinak se tam nic nezměnilo. Ne, tam jako senát... Je to naštvání jako těch lidí. Ale hlavně, když už se bavíme, senát je prostě naprosto zbytečná instituce. Vždyť se to mělo projevit přece, to měla být ta pojistka demokracie, která měla říci ne tomu zkracování těch důchodů, té nižší valorizace. Oni to měli vrátit přece. Dva výbory proti tomu byly. Přesně tak. Takže to taková torčení, že to je pojistka demokracie, no není to žádná pojistka. Je to prostě v drtivé většině, teď nechci házet všechny do jednoho ranku, mám tam dvě takové oblíbenkyně, shodou okolností ženy právě skrz to, jaké, co dělají, líbí se mi názory paní Zvěrtek Hamplové a líbí se mi i názory třeba Daniely Kovářové jako bývalé ministryně spravedlnosti, která se bije hlavně za rodinu, za tradiční rodinu a tak dále. Takže nechci házet všechny do jednoho ranku, ale ve své podstatě zbytek to jsou usínající mrtvoly, které nikdy o ničem prostě nerozhodovaly. Tomáš, je tam 81 poslanců. Ano, ano. Jsou tam dvě ženské, které za něco stojí. Ano, ano. Když to je promile. Jo, to, jako říkám, jako jinak zbytek. Ano. Zbytek to je tragédie. Tragédie. No a z toho já mám strach, že to takhle, proto se to takhle odsouvalo. Ano, ano. Tak jdeme dál. Teďka se mi to... Teďka se mi to tady ztratilo. Tady. Nevíte, proč byl princ William v Polsku? Posluchačka z Moravy. Já se přiznám, že jsem to ani nezaregistroval. Teda. Asi mi to uniklo. Já jsem to četl, ale taky nevím žádný podrobnosti. Nevím podrobnosti nic, skutečně. Ale já si to dokážu vydedukovat. Nedávno totiž Tomáši pronesl zásadní projev nějaký poslanec nebo nějaký potentát z Anglie. Angličani se rozhodli, že budou Ukrajincům prosílat náboje s opuceným uranem. Ano, ano. A protože ty jsou průraznější. A hned tam byl článek o tom, že to nemá žádný vliv na zdraví a tak dále. Samozřejmě je to vlastně neškodný. Víme, že byl používaný náboj s ochuceným uranem v Jugoslávii a dodneska tam mají lidi naprosto zvýšen. Tam, kde se s tím bojovalo,
tak tam mají enormně zvýšený počet rakovin. A jestli tam princ William byl jednat v této možnosti. Je to spekulace, protože oni nám to neříkají, co tam dělali, že jo? To je přece, to nemá žádný vliv na zdraví vůbec. Očkování proti covidu nemělo taky žádný vliv na zdraví. Mladí dorostenci, sportovci, kteří padali, kolabovali, a mladí sportovci, kteří umírali najednou na zástavu srdce, to také nemělo žádný vliv. Těch vysokoškolských učitelů, o kterých si se nedávno dočetl, že náhle zemřel, to také nemělo žádný vliv. Vůbec to všechno nemá žádný vliv. Ne, to bylo všechno v pořádku. Jo, to je všechno v pořádku. Já jsem nedávno četl, že německý statistický úřad ohodnotil nebo uznal nebo napsal, že tam je potom, jakmile byla ta expirační doba, o tom, co ty odborníci říkali, že začnou ty lidi umírat, že tam je enormní nárůst úmrtnosti oproti letům minulým a oproti průměru. Rozumím. Čím to asi teda je? To je prostě náhoda. To je jako to, určitě to nemá souvislost, prosím, to bez očkování, Vladimíre. To v žádném případě. Přesně tak. Tak další. Vážený pane Kapale, já jsem vás vždy poslouchala přes YouTube živě. Najednou tam nejste, tak jednou nejde telefon, pak nejdou SMS, teď nejde YouTube. Jsem tady fakt naštvaná. Co to má znamenat? To už je fakt poslední. To má být ta demokracie, za kterou nás mluví na Ukrajině, píše Milena. Paní Mileno, dostali jsme na YouTube ban. Už jsem to tady jednou říkal. Tak jestli vám někoho známý z vašich poslouchá to na našich stránkách, kde jedeme normálně, tak ať vám to vyřídí, prosím je. Dostali jsme ban, že jsme si dovolili vysílat výňatky, nejdůležitější výňatky z křesťanské Bible. Za to nám dal ten YouTube týdenní zákaz vysílání. Bohužel to je... A co se týče těch SMSek, tak to bylo vinou telefonu, protože jsem ho restartoval, on se nějak zasek a musel jsem ho restartovat, já to nedělal, no a pak ty SMSky začaly chodit. Tak, jdeme dál. No a jinak, co říkáš na to, že se tady říká, že se na Ukrajině bojuje za nás, za naši demokracii. No ale já takovou demokracii jako je na Ukrajině nechci. Já nevím, ale nedávno se říkalo, že v Afghánistánu se bojuje za nás. To říkal prezident. Ano, to říkal prezident Zeman. Teď zase, že se bojuje za nás na Ukrajině. Já bych byl rád, abychom si prostě neřešili problémy někde v cizině, aby se někde... Za nás se nemusí bojovat v Afghánistánu nebo na Ukrajině. Za nás, ať bojujeme my doma, hlavně pro sebe, pro vlastní občany, ať se staráme o to, co pálí naše lidi, ať neřešíme, kde jaké problémy na Ukrajině, v Afghánistánu, já nevím, na Mali a já nevím, kde všude možně. Prostě soustředíme se na naše lidi, na naše občany a řešme problémy naší společnosti. To ostatní mě nezajímá. Mě nezajímá, co se děje tamhle někde jinde. Opravdu ne. To jsou takové ty ideologické, propagandistické řeči, že se tamhle někde za nás bojuje. Nebojuje se za nás. Akorát my to financujeme, my to platíme z vlastní kapsy. Tak další dotaz na ten obohacený urán, tak ano. To jsme už řekli, jaký máme názor. My jsme zásadně proti tomu. Určitě, 100% ne. Já jsem vůbec, Tomáši, zásadně proti dodávání zbraní jakémukoliv válčícímu státu, protože ty dodávky zbraní jenom prodlužují válečný konflikt. Ale hlavně se stáváš účastníkem toho. Ano, a stáváš se účastníkem. Ty když prostě se zapojuješ do něčeho takového, že dodáváš prostě někomu zbraně, no tak si přece účastníkem toho konfliktu. Naprosto jasně, a já si nepřeju, aby Česká republika byla účastníkem nějakého válečného konfliktu. Proč? Jako proč bychom měli být jako opravdu součástí něčeho a měli bychom se někde podílet nějakými dodávkami zbraní? Já už jsem to řekl několikrát, znova zopakuji, řešme naše problémy, vykašleme se na řešení problému někde na Ukrajině, kde to stejně my nevyřešíme.
A navíc já celý život nenávidím zabíjení lidí. Tak to jako asi a normální člověk jsem musí... Jsem proti každé válce. Samozřejmě. Si chci mír. Já jsem protestoval i proti tomu, že Rusko bojovalo v Afghánistánu. Samozřejmě. Jo, protestoval jsem proti tomu, protože jsem nechtěl, aby umírali lidi. A to tež říkám i o té válce na Ukrajině. Říkal to krásně Jaroslav Bašta. On to taky říkal už někdo předtím, třeba to říkal von Moltke v 18. 19. století. Každý mír je lepší než válka. No, samozřejmě. Tak já, naprosto souhlasím taky. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer. Zdraví vás Jana, kousek od Brandýsa, vaše věrná. Zdravím. Chci vás oba dva moc pozdravit, pane Kapale, vám popřát. A navazuju jenom na to, co říkal pan Vandas o tom, jak se lidi po volbách divěj. Jo, jsme národ klaunů, šašků a ty volby, kolik let vy jste se snažil lidem nahlej trošku rozumu do hlavy, nepodařilo se to. A teď nepodaří. A zase je to, jak říkáte, vy cituju vaše slova, lidi až padnou na hubu, tak teprve se zpamatujou. A ještě jsme nepadli podle vozíků v marketech. Ale chci jenom říct, že ono nás taky je hrozně málo. My starý, mě přes 70, my už ztrácíme bojovnost a sílu. A kdy bojujeme spíš se svýma chorobama. Hmm. A kolik, jaký procento lidí zbývá na ten boj? Ty do těch 50, včetně našich dospělých dětí, ty nemůžeme počítat, ty to mají v té hlavě převrácený. Pak zbývá lidí od 50 do, dejme tomu, do 65 let, to je strašně malý procent. To jsem já ještě. Myslím takových těch bojovných. Ano. Tak mějte se moc hezky. Děkujeme, hezký večer. Děkujeme, máte pravdu. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak no, je to pravda. Já mám dvě dcery. Ta starší, ta je velice hodně pracovně vytížená a navíc máme těžce invalidní pravnučku. Mm-hmm. Ona v podstatě, to je neštěstí hrozný, ona nevnímá, že žije. A to není to zničí, takže ta se o politiku nezajímá. Ta mladší dcera je 51, tak ta samozřejmě sleduje a poslouchá i naše rádio, no a ví, koho volit. Jo, takže ty starosti některých těch lidí přerůstají. Určitě. Ten zájem o to věci, o to jako ty starosti se samozřejmě pak semelou, že jo? To je prostě jasné. A víš co, pak taky, ale nesmíme zapomínat na jednu důležitou věc, a to je bohužel generační obměna. Tak, to je velmi důležité. V České republice, kdy nám tady prostě od roku 90 už vyrostla, prostě roste druhá generace prostě lidí, kteří prostě jsou probruselští, proameričtí a pak samozřejmě to jsou ty piráti a tak dále, takže pak se nemůžeme divit, že se nám zdá, že ten boj je někdy prostě marný a že my zastánci, když tak říkám, toho starého dobrého světa jsme v menšině, protože skutečně, ať se nám to líbí nebo ne, tak tenhle ten faktor se bude projevovat čím dál tím víc. A ještě naposledy, že už přesahujeme. Ano. Asi před 12-13 lety si provedlo ČSSD, tehdy vládnoucí strana, neskreslený výzkum veřejného mínění o tom, kolik lidí by chtělo vystoupit z Evropské unie. Tenkrát mi to říkal už taky neboštík Standa Humor. A my jsme seděli spolu 8 let vedle sebe v zastupitelstvu. A tam bylo 87%. Teďka nedávno jsem četl asi v loni, tak nevím, jestli to bylo zkreslené, ale bylo tam už jenom asi 51%. Ale vím si za těch 13 let, kolik těch lidí, kteří zažili minulý režim,
mají vzdělání s analytickým mozkem, nemají vymýtý mozek, kolik už zemřelo? Samozřejmě, ano. Proto je to, o čem se bavíme, že prostě tady skutečně ti lidé, kteří byli schopni porovnat situaci před rokem 89 s tou dnešní situací, ti lidé, kteří si dokázali dát dohromady ty informace, tak prostě ti lidé postupně logicky ubývají. Ano. To je normální koloběh, jo? Ale pak samozřejmě je to čím dál tím těžší, tím navazuji na ten poslední hovor, bojovat, protože mnozí lidé pak bojují opravdu s vlastními chorobami, s dalšími věcmi a je to těžké a je to těžké. Takže klobouk všem a uznání všem, kteří to nevzdávají, kteří se drží a kteří i přes ty těžkosti, které provází tu naši činnost, tak klobouk před nimi, že prostě ti lidé to nevzdávají a že se drží. Takže díky všem. Závěrečná slova, vážení přátelé, dnešního pořadu patřila Tomáši Vandasovi. Děkuji, hezký zbytek večera. Že jsi sem přijel, bylo to zase dobrý povídání, zase se začas nějak... Určitě budu se těšit a mějte se moc hezké, držte se. Tak, to je od nás všechno. No a já tam dám velmi, velmi příznačnou písničku, která se k tomu, co jsme si povídali, i k tomu závěrečnému slovu hodí. Já tam pustím písničku Urlichů Modlitba. Ode mě to všechno, přeji dobrou noc.